Posloucháte Radiožurnál dnes s Gabrielou Koukalovou a naši sestavu tady ve studiu Radiožurnálu doplnil i sportovní reportér David Nič. David, dobrý den. Hezký den. David sedí vedle Gábiny, už se spolu nechali vyfotografovat. Teď si ruče připojil mikrofon k ústům, aby byl slyšet, ale David má na stole takový šátek. Co s tím šátkem, Davide, budete dělat? No, já šátek s dovolením předám Gabriele, ano. Protože... se jedná šátek už... je zabalený v igelitu, o čemž svědčí ta zvuková kulisa, která doprovází akt otevírání. Každopádně je to šátek s logem olympijského roku, dokumentu Radiožurnálu. Samozřejmě budeme moc rádi, pokud ho Gabriela nějakým způsobem využije, pokud bude šátek co nejčastěji vidět. Takže... Počkejte, to třeba, že poběží závod. No, předpokládám, na olympiádě a bude mít tenhle šátek. Předpokládám, že tohle neprosadíme. To se zeptáme se budoucí majitelky šátku. No rozhodně, já bych to hrozně ráda udělala, ale úplně nevím, jestli by potom se mnou ještě kamarádili. Kdo? Myslím na svazu u nás, to by asi úplně nešlo. Aha. Tak kde ho budete nosit? Doma? No tak tréninky, já myslím, že teď se výrazně ochladilo, takže ho využiju třeba hned tady u výstupu z vaší budovy. Myslím si, že i kdyby náhodou, nechci to přivolávat, kdyby na vás skočila nějaká viróza nebo počínající angína, tak z toho si můžete vytvořit vkusný Pryznicův obklad. No tak to rozhodně. Čímž my tady vlastně zveřejňujeme, Davide, že Gabriela Koukalová bude jedním z objektů našich sportovních reportérů v rámci dalšího cyklu Olympijský rok, který se teď bude týkat zimních olympijských her v Jižní Koreji. Vy už jste spolu něco natáčeli s Davidem? My už jsme začali v Pyeongchangu, je to tak, bylo to vlastně po posledním dni, nebo lépe řečeno po posledním závodě světového poháru v Koreji. Čemu se smějete, Gabi, no? Tam jsme to odstartovali, no povídej. My jsme to tam odstartovali tak netradičně, že jsme se s Davidem domluvili, že si během toho rozhovoru půjdeme společně zaběhat. Ale já teda musím se omluvit, že jsem ho malinko podcenila, vůbec jsem si neuvědomovala, jak dobře na tom fyzicky je. A asi tak po půl hodině běhu už jsem ho musela prosit, jestli by mohl jako na chvíli zastavit, protože mi nestačil dech. A tak jsem zvědavá, jestli z toho rozhovoru vlastně bude něco rozumět, protože jsem výrazně funila a... Ale jestli můžu zasáhnout, to je přesně ono, protože právě na to se těším, kdo má rozhovor s udýchanou, ufuněnou Gabrielou. S ufuněnou? A vy jste nevěděla, Gábino, že David je celkem zkušený běžkař? Já jsem to věděla moc dobře, protože my se s Davidem známe už vlastně z minulosti, kdy mě proháněl na lyžích, takže... A teď vás proháněl, ještě natáčel. Přesně tak, ale já jsem si říkala, že když už je tady jako mezi vámi novináři, takže jeho fyzička výrazně klesla a ono tomu je možná i naopak. Nemyslím si. Ne, on tady má dost času na to, aby trénoval. On prakticky nechodí do práce, jenom běhá na věčkách. On to je takový zajímavý projekt. Já nevím, jestli jste měla tu možnost a čas si poslechnout některý z těch předchozích příběhů z letní olympiády. Tam vždycky záleží na tom, kam až ten sportovec toho našeho reportéra pustí. My samozřejmě pracujeme korektně, takže nevyzrazujeme nic předem. Máte nějaké tabu, kam David nebude smět? No, nad tím jsem ještě tak úplně nepřemýšlela. Myslím, že jakoby mu umožním ten vstup spíš jako ještě dál než jiným lidem, protože přeci jenom ho beru jako kamaráda a jako člověka, kterého znám už prostě x let, takže si myslím, že i ten náš vztah je takový jako bližší než prostě s jinými reportéry a novináři. Tak jestli vás můžu, Gabino, poprosit, přijměte tedy od Davida za Radiožurnál šátek. Tady je šátek, co s ním teď... Uděláme rovnou ho, navlékneme aspoň na ruku, děkuji. Reklama olympijského roku. Já můžu. Známe Gabrielu, že je detailistka, tak možná kdyby věděla, že dostane šátek v červeno-bílé barvě, tak ještě si udělá nějaký jiný přeliv, že? No minimálně bych se teda nalakovala do té barvy nechty samozřejmě. A tak máte nechty v podstatě přírodní bílé, tak ono to ladí. Zkusíte si ho? No bez vás. No určitě, akorát já se nechci poškodit drdol. Účest, tak... Dobře, necháme to tedy, až budete mít nějakou chvíli a čekáme vaši fotografii. Budete moc hodný, děkuju. Tak my taky děkujeme a těšíme se na celý ten olympijský rok a vy mi jenom řekněte v závěru téhle pasáže našeho rozhovoru, kdy už si uvědomíte, že ta olympiáda opravdu bude? No já myslím, že už jsem si to uvědomovala, když jsme naposledy byli s Davidem v Pyeongchangu, tak už tam na mě vála taková ta
nevím, jak to říct, možná taková ta... Takový jsem ten... sám zvědavý. No, já taky. Já jsem zvědavá, jestli něco řeknu vůbec. A ale... posluchači se přidávají k té zvědavosti? Ale jakoby už na mě vála taková ta zvědavost a ta jakoby netrpělivost, nedočkavost doslova po té olympiádě, protože přece jenom, když už to vidíte takhle dopředu, celou tu tribunu prázdnou, a tak člověk má představivost, představuje si to, jaké to bude, až to bude plné lidí, diváků a tak. No, olympiády se určitě dočkáte, budete 100% ve skvělé kondici, vaši fanoušci už jsou natěšení a budou vás zase hnát dopředu, jak říkají oni sportovní reportéři. Nebude to vaše poslední olympiáda, že ne? No, tak to se uvidíte ve hvězdách. Já nerada plánuju něco dopředu, protože většinou stejně ten život to tak nějak vymyslí za nás a je to zbytečný, takže snažím se upnout se spíš k té olympiádě, která mě čeká teď, a věnovat tomu maximum úsilí, energie a všeho, co je k nejlepší přípravě potřeba. No a co bude po té další sezóně, to se uvidí, no. Ono záleží taky, jak se člověku daří, jestli je zdravý a tak. Takže by se před olympiádou v Jižní Koreji nebudete rozhodovat o tom, jestli se zúčastníte další olympiády? No rozhodně ne, protože to přeci jenom úplně nemám asi ve své moci. Je na tom, nebo vlastně na tom, jestli člověk pokračuje dál, závodí, tak je závislých spousta faktorů, nebo závisí to na spoustě faktorů, takže uvidíme, uvidíme. Já se možná podívám zase na vašeho tatínka, kterého vidím takhle přes sklo deži. Měla by pokračovat po olympiádě, nebo i maminka, pokývejte, ne. Maminka říká, že ne, a tatínek krčí rameny. Nemáte to lehké, Gabino. Nemáte to lehké, to rozhodování. Hostem je reprezentantka České republiky, biatlonistka Gabriela Koukalová, která teď si dala šátek, který před chvílí předal David Nič, sportovní reportér Radiožurnálu, přes pravé rameno. Četla jste, jak vás někdy novináři srovnávají co do vaší proslulosti s hokejistou Jaromírem Jágrem? Musím říct, že vás zklamu, ale já přece jenom si vůbec články o sobě nečtu. Vůbec? A většinou ani biatlonové články nečtu, protože já jsem tak přesycená toho prostředí čas od času, že jsem ráda, že se čtu o jiných tématech. A když vám řeknu, že tohle se opravdu psaly to i německé noviny, že Gabriela Koukalová je takový druhý Jaromír Jágr, tak jak na vás tahle informace, aniž by si ji tedy četla, pokud mě trochu věříte, že jsem ji četl, jak na vás působí? No tak mrazí mě to v zádech a je to neskutečný vlastně mě srovnávat s takovou sportovní kapacitou, jakou je Jaromír, takže to je velká podsta. Tak vy se lišíte v tom, že on je hokejista a je starší, ale je to držák, proto jsem se vás ptal i na tu přes příští olympiádu před chvílí. On to taky, vy jste to teď naznačila, že vlastně se někdy uměle odstřiháváte od toho biatlonového prostředí v rámci nějaké duševní hygieny, což je naprosto srozumitelné. Jaromír zase dělá to, že se prakticky nebaví s českými novináři. Že na něj třeba čekáte 3-4 hodiny, on se na vás potom mile podívá a řekne, čau, já mám povinnosti ke sponzorům, nedám ti rozhovor. To je docela dost drsný. No, vy taková nejste? Ne, já taková nejsem, protože já se snažím vžít do kůže těch lidí, který vlastně potkávám, se kterými spolupracuji. A připadá mi to takový jako... jsem ráda, když můžu nějak pomoct k tomu, aby třeba jiným lidem vyšlo to, co je jakoby jejich povolání, nebo to, co by přispělo k jejich práci. Takže já si myslím, že naše vztahy s novináři jakoby v rámci celé naší party biatlonové, takže jsou super, že asi máme jako štěstí, protože jsme obklopeni samými sympatickými a celkem jako fajn novináři. Třeba ten David Nič. Třeba ten David Nič zrovna, přesně tak. A tak myslím si, že jestli, já nevím, z jakých zkušeností vychází Jaromír, ale jestli třeba má jako nějaký neblahý zkušenosti, Myslím, že celkem asi chápu, nebo tomu asi umím rozumět. Ale... Že Jaromír je na tom hvězdném nebi už tam, že si to může dovolit a že nikdo mu to nemůže mít prakticky za zlé, protože on takový je. Jasně. Tak vy jste proslulá tím, že mluvíte moc hezky o svých fanoušcích. Teď jsem mluvil dokonce hezky o novinářích, to se opravdu musím říct, dobře poslouchá. Nebývá to často. Vy jste na konci sezóny rozdala medaile, poháry,
takové ty žluté trikoty, v kterých jste závodila po exhibici dětem. Jaké to bylo? No super, bylo to skvělý, protože takový ten pohled do očí těch dětí, který opravdu jakoby fandí každým coulem a jsou šťastný a my biatlonisti jsme pro ně něco jako snad ikony. Jestli se teda moc nefandím teďka, ale je to skvělý, když vidíte... Vy si nefandíte, my fandíme když, vám. Je skvělý, když vidíte ty děti, jaký prostě mají elán, jak je to oslovilo ten náš sport a je to jeden z pocitů, který opravdu na tom sportu nebo na tom, co se podařilo vybudovat, na kterém se asi vážím nejvíc, protože to je prostě něco, co se nezapomíná. Ono se očekávalo nebo očekává, že právě díky úspěchu českého biatlonu v těchto letech tak vzroste jeho členská základna. Máte nějakou analýzu v rámci biatlonu, že to tak je, že se dětí hlásí víc než dřív? No, já nejsem schopná říct nebo vyčíslit, ale určitě mám spousty zpráv o tom, že spoustu dětí chce nastoupit do různých těch oddílů, které teď se otevírají i nové oddíly, ale není pro ně dostatečné množství zbraní, což jako do jisté míry nám to jako lichotí, ale tak je nám trochu líto, že určitě se nedá vyhovět všem a vím, že spousta dětí by třeba chtěla jít k nám a nevychází to, tak jim jenom chci vzkázat, ať ještě mají trpělivost, že třeba se ještě podaří to nějak zařídit, aby jsme jim mohli vyhovět a aby zbraní bylo v našich stopách, přesně tak, aby zbraní bylo dost. To zní děsivě, ale mluvíme o biatlonu, mluvíme o dětech. Já předpokládám, že ta zbraň, s kterou začíná ten malý biatlonista, se liší od té, kterou máte vy na zádech? No rozhodně. Vlastně malí biatlonisté, žáčci střílí ještě se vzduchovkou, kterou nevozí sebou ani na zádech, ale nechávají ji v takových stojanech na střelnici a vždycky, když vlastně objedou si to kolečko, které mají, nebo ta trestná kola, tak ji nechají ve stojanu a je to tak z důvodu růstu a toho, že to asi není úplně jako pro ty děti zdravé vozit takové závaží na zádech, když jsou ve vývinu. Vy jste nosila taky vzduchovku, respektive nenosila na zádech a měla jste ji na střelnici na stojanu? No musím říct, že já jsem se vzduchovce úplně vyhla. Já jsem vlastně vůbec nedělala biatlon, když jsem byla malá. Já jsem k němu přišla až postupem času vlastně z běžeckého lyžování. Takže začínala jsem nějak kolem svých 16. Takže to už je bohužel nějaký pátek a to už byla malorážka, kterou jsem teda ze začátku první dva roky taky nevozila na zádech, ale nechávali jsme ve stojanu stejně, jako to mají ty malé děti. Když jsme mluvili o těch zbraních, o té malorážce, zkuste nám ji popsat, z čeho se vlastně skládá. Ježišmarja. Má to nějakou pažbu, ne? Ne, tak skládá se to... Už přestáváte mít rádo novináře po takových ne, otázkách. Ne, rozhodně ne, ale... Musím říct, že teda já jsem úplně technický antitalent, takže ještě tak před 10 lety jsem říkala, že tam je takové to dřevíčko a co to bylo to dřevíčko? To byla pažba dřevěná. No ne, opravdu skládá se to ze dvou částí, teda z více částí, ale ty dvě jsou, jedna je kovová, to je hlaveň, my říkáme lauf, a ta dřevěná část, to je vlastně pažba. Neboli dřevíčko. A pod tím dřevíčkem je spoušť? Pod tím dřevíčkem přesně tak je spoušť, jsou tam taky měřidla. Vlastně. Co oni to říkají vlastně, když dostáváte na trati radu, abyste si přecvakla? No, tak je to vlastně rada trenéra, který ji vysílá na základě toho, jak odstřílíme třeba první střelbu. Když trenér vidí v dalekohledu, že ty rány třeba jsou opravdu hodně na okraji terče, třeba dám příklad na 3 hodiny, tak on vám v průběhu toho závodu dá informaci, abyste si přecvakli třeba proti větru, já nevím, 2 cvaky. Ten jeden cvak je zhruba asi 2,5 mm, takže on se snaží jakoby ty rány vaše co nejvíce nasměřovat k tomu středu samozřejmě, aby tam byla co největší rezerva na to, kdyby vám prostě to ujelo, což se
občas stává, tak, tak abyste tam měli dostatečnou rezervu na, na to, abyste to ještě trefili. Nezasvěcenec by řekl, že biatlon to je takový sport, kde se běží na běžkách a občas se střílí v leže nebo v stoje, ale tam musíte mít přeci neuvěřitelnou pozornost, musíte být stále koncentrovaná, protože tu vám někdo říká, abyste si předsvakla na 3 hodiny, tu vám někdo říká zase něco jiného, snaží se vás stínovat na trati trenér. Dokážete se na to koncentrovat? No, no vám nic jiného nezbyde, když chcete zajet dobrý výsledek, takže jakoby ta koncentrace je tam opravdu jako důležitá, ale je fakt, že ještě kromě těch všech informací, které vlastně dostáváte v průběhu toho závodu, tak záleží hlavně na vás, protože vy musíte jet hlavou, musíte si rozvrhnout dobře síly na trati, musíte přemýšlet vlastně o tom, jak vám fouká vítr, jestli prostě v průběhu té střelby je potřeba na něj zareagovat, anebo třeba buď to korigujete měřidla, nebo přenášíte ty rány. Prostě občas je jenom na vás, jestli zkusíte zariskovat. Mě to vlastně hrozně baví, protože je to hrozně hravý a v podstatě jakoby kolikrát ani já vlastně nevím, jestli to jako zvládnu. Že je to takový, mám velký očekávání každý závod kolikrát a... Gabino, a jak je to ztratí? Když si promítnu třeba sjezdaře, slalomáře, předtím než sjede ten, který svah, tak on těmi pohyby vlastně si promítá v hlavě, zavře oči, jak jsou ty branky postavené a jaká vlastně ta trať je. Jak to mají biatlonisté? Procházíte si tu trať taky před závodem? No, my na ní už několik dní většinou před tím závodem trénujeme, takže my se s ní tak jakoby seznamujeme v průběhu těch tréninků. A tak nějak jakoby je hodně na nás, aby jsme si ji projeli a aby jsme si opravdu přemýšleli nad každou zatáčkou, zejména nad těmi jako důležitými zatáčkami nebo nebezpečnými, kterých je postupem času čím dál tím víc, protože ty trendy těch tratí jakoby taky jdou dopředu, přesně tak, jako se vyvíjí ten náš sport, tak ty tratě jsou nedílná součást. No a tak nějak jakoby připravujeme se, když tam jsou opravdu nějaký nebezpečný místa, tak určitě člověk na to jako cíleně myslí hodně dopředu a snaží se mít zvýšenou opatrnost během toho závodu, protože samozřejmě každý pád je vlastně hrozí nebezpečí, že se stane něco nejenom vám, ale... Ale i té zbrani. Právě i té zbrani, která je často... A dřevíčko je fuč. Přesně tak, dřevíčko je fuč a kolikrát to ani nejde slepit, když se to třeba nějak špatně zlomí, tak je třeba opravdu jako být opatrný a zbytečně třeba neriskovat. Asi to není, jakoby mně se to hrozně líbí, že třeba u běžeckého lyžování, tam ty lidi jakoby jsou víc kontaktní, že kolikrát jdou víc po sobě, prostě je tam opravdu v těch zatáčkách vidět, že jsou doslova tělo na tělo, ale u nás v tom našem sportu si tohle úplně dovolit nemůžeme a jsem ráda, že tam... Až na výjimky. Přesně tak, ale jsem ráda, že tam je i dost... No ano, máte pravdu, ale jsem ráda, že opravdu ty lidi jsou tam jako na takovém levelu, že prostě snaží se být opatrný i vzhledem k těm jiným závodníkům, že jsou ohleduplní a jakoby nejde se tam, jako to jsou třeba výjimky, některý ano, ale většina těch lidí jsou takový jako kolektivní a fair, takže je fajn, že máme takovýho jako týmovýho ducha. Řekněte mi, jak to máte tedy teď s ruskými závodnicemi? No já bych řekla, že úplně stejně, jako tomu bylo doposud, že vlastně ruské závodnice, ruští závodníci se tak jakoby vyčlenují z toho celého biatlonového kolektivu, protože jakoby většinou neumí moc řeči, takže tam ani jakoby nehrozí, že by se s námi mohli nějak dorozumět, ale jakoby některé výjimky jsou tam, které jakoby jsou jazykově vybaveni, řekněme, ale víte, co narážím spíš ne. Na tu dopingovou aféru, která zřejmě ten odstup Rusů od toho zbytku pelotonu biatlonistického asi ještě prohloubila. No určitě, jakoby to je jasný a jako nepomohli jsme tomu, no, tím vyjádřením, to beze sporu. Vás to mrzí? No, vůbec mě to nemrzí, naopak. Takže byste zase šéfovi nepodala ruku? Ano, přesně tak. A tedy znamená, že s Ruskami se vůbec nebavíte? Ne, vůbec se s nimi nebavíme, ani jsme se vlastně nikdy předtím nebavili. Co si myslíte, jsou ruské závodnice nebo ruští závodníci vinni v tom,
že tedy někteří z nich měli pozitivní test na doping? No tak rozhodně jsou vinni, protože každý svého štěstí strůjce, takže je to jenom na vás, jak jakoby s tím naložíte a co jakoby k sobě připustíte, vy si vytváříte to, jestli, nebo vy vytváříte to, jaký jste člověk, jestli jste fér nebo nejste fér a ať se na mě nikdo nezlobí, ale z podvody já prostě nemůžu souhlasit. Ono to způsobilo i to, že vlastně váš tým nebo reprezentační tým České republiky musel přijmout určitá bezpečnostní opatření, když to zlehčím tak, aby vám někdo nemohl něco nasypat do jídla, aby vám někdo nemohl poškodit zbraň neboli že. To je jenom sezónní záležitost a nebo si dáváte pozor na to, co jíte i mimo sezónu, když netrénujete? No, je fakt, že v době, kdy nám chodily výhrušky, jakoby nejenom v dopisech, v mailech a podobně, tak jsme si asi dávali ještě víc pozor než teď, ale snažíme se opravdu být profesionální ve všech směrech, takže jakoby to, aby jsme si chránili nebo jakoby dbali zvýšené opatrnosti třeba na tréninku, kde máme pití a kolikrát se tam třeba otočíme jednou za 3/4 hodiny pro něj, tak to už teď nepřipadá v úvahu. Prostě člověk vozí to pití všude sebou, anebo ho jakoby nechává za dohledu někoho z týmu. Prostě nehrozí tam jakoby takovýhle věci, aby jsme zbytečně na oko někde nechávali bidony nebo podobně. Jakoby snažili jsme se předejít tomuhle problému i ve směru k jídlu, kde jsme si vozili sebou naší kuchařku, Gábinu, taky jmenovkyni, tak to bylo jakoby moc fajn, protože přeci jenom nikdy i na těch hotelech a všude, kde jíte, tak nikdy nevíte, co vám tam jakoby kdo může dát do toho. Právě proto se na to ptám, když jdete třeba s manželem někam na večeři nebo na pivo, tak jestli nemáte teď trochu obavy, co kdyby náhodou, protože žijeme ve světě, kde je možné téměř všechno. No to rozhodně. Myslím si, že na tohle moc jakoby nemyslím, protože to byste opravdu nemohl jít vůbec nikam. Ani do rádia. No přesně tak. Ani kafe bych se tady u vás nemohla dát. Stále nás sledují vaši rodiče z režie. Nemám je pozvat sem do studia? Nechcete udělat vy rozhovor s rodiči? No já myslím, že moje mamka je taková jako tady na to hodně akurátní, že ona je nerada úplně se vyhýbá jako médiím a tak, takže... A tatínek? Já by nechtěla. Táto ten by možná na to i kejvnul, ale já bych se bála, protože ona mě vždycky napráší nějaký průsery a podobné věci. Ona chtěla říct, že na vás napráší nějaké průšvihy? Průšvihy. Mluvám se. A co kdyby přišel? Máte nějakou otázku, na kterou byste chtěla položit tatínkovi? Pane Soukale, já vám říkám pane Koukale. Dobrý den. Dobrý den, posaďte se. Nezlobíte se? Ne, pořádku. Už jste někdy dělal v rádiu rozhovor s dcerou? Ne, nedělal ani v televizi. Udělejte. Na co byste se jí zeptal? Já bych se jí zeptal... jestli jí vyhovuje ta pažba, kterou teďka v současné době má. Ježišmarja. No tak já myslím, že na to musím odpovědět jednoznačně. Myslím si, že je skvělá a že jsem s ní závodila na minulé olympiádě v Soči a tím pádem já razím takový rčení, že co funguje, tak se nemá měnit. A tím pádem bych ji nevyměnila asi možná ani kdybych ji zlomila, protože už jsem se na ní tak zvykla, že prostě ji nemůžu jen tak změnit. Víte, člověk by řekl nějaká pažba, vždyť jsou všechny stejné? No, nemyslím si, máme každou pažbu na míru, vlastně každý závodník má podle dílky paží, podle velikosti prstů a jsou tam i další parametry, tak má vlastně speciálně na míru má vyrobenou vlastní osobní zbraň. Že vás, pane Soukale, zajímá ta pažba hlavně? No já dělám už asi 35 let trenéra biatlonu. Vím. A tak prostě mě to zajímá, no. Ještě bych to doplnil tím, že Gabči pažba, kterou teďka má, je už třetí v pořadí a myslím si, že ty pažby se od sebe moc nelišily, byly poměrně stejný. Kolik pažeb tak spotřebuje takový závodník za kariéru? No, to záleží na tom, jak rodina je půjde stejně. A nebo jak je šikovný, když hodně padá a láme to, tak jich třeba jako celou řadu. A znám takové. Zeptal byste se na něco nebiatlonového, Gábiny?
No, zeptal bych se klidně, co se týká třeba výživy, jak prostě je schopná si třeba sama uvařit a jestli to složení jako ty stravy nechce malinko změnit. Ne, to jsou konečné otázky, Gabino. On tady táta najíždí na takovej jako prostě nekonečný spor, který spolu doma vedeme, protože táta je takovej zarputilej labužník prostě těch takový tý typicky český stravy a tvrdíme, že je to všechno hrozně zdravý. Jistě. Ale já vzhledem ke sportu, já bych to jako strašně ráda jedla taky, ale vzhledem k tomu sportu, bohužel člověk se musí přece jenom držet nějakou váhu a figuru a úplně nemůžu jakoby najíždět na ty babiččiny recepty. Ne, že by mi to nechutnalo jako to vůbec, ale přeci jenom tam musím se nějak trošku jako aspoň držet, zkrátka. Tatínku, spokojen s odpovědí? No, to jsem se zeptal kvůli vám a v podstatě respektuju to, co ona chce. No. Vy jste tak báječná rodina. Za to moc děkuju teda. No, tak 27. března vaše dcera, pane Soukale, napsala na Facebooku. Letos všechno vyšlo na to čekávání a já bych si přála mít tak velkou náruč, abych vás všechny, kteří jste mi fandili, mohla pořádně obejmout. Místo toho mi ale v odpočinkovém režimu zatím roste jenom zadek. No, já si to nemyslím. Já si myslím, že ještě chvilku může růst. Ne, Gabino, když tohle to píšete na sociální sítě, jste smířená s tím, že vás budou lidé potkávat a kontrolovat, jestli ten status je pravdivý? No, tak napadlo mě to, ale je fakt, že já to tak nějak beru jako v pohodě, že prostě každý to roční období má jako svoje specifika. I to dubnové má svoje, který jsem tam teda, vy jste ho přečetl před chvílí. No a tak asi jsem to prostě měla potřebu takhle oznámit, no. Jako napadlo mě, že to lidi možná budou kontrolovat, ale přece jenom... Můžeme se z toho vylhat, že vlastně... Jako nevadí mi to v podstatě, že to tak je. Vy tady píšete, že byste chtěla mít tak velkou náruč, abyste je všechny obejmula a oni budou kontrolovat, jestli máte opravdu velkou náruč a nebudou se dívat na no to doufám, ty to druhé doufám. Proporce. A když budou, tak se vlastně nic nestane. Sociální sítě jsou váš kamarád? No, musím říct, že ten prvotní takový nápad, že budu mít Facebook, mě úplně neoslovil, jako moc mě to nenadchlo, protože přeci jenom svoje soukromí mám ráda a postupem času ho mám čím dál méně, takže je to takový spíš i pracovní prostředek, prostě říkám si, že je to taková povinnost i k těm fanouškům takový jako dík ode mě, že nám fandí a snažím se třeba prostřednictvím toho Facebooku je možná chvílemi pobavit, rozesmát nebo jim poděkovat třeba za nějaké... A nebo sdílet takové písničky, kterou o vás složil Ksindl X. Přesně tak. Víte to, pane Soukale? Ano, vím. Ano, tam je refrén, kam si koukala, když jsi si nabrnkla koukala. No, to je pravda, to mě pobavilo moc a... Nenaštval vás ten Ksindl? Ne, rozhodně ne. Já myslím, že my s Petrem patříme mezi lidi, co si dovedou ze sebe udělat legraci, takže naopak, já jsem to uvítala. Nevím, jak Petr, ale já rozhodně. Bychom se museli Petra zeptat. Už jste byla v Hořovicích? Mockrát, jezdím tam hrozně ráda, protože já tomu říkám pohádka tam a je tam hrozně pohodová atmosféra, máme tam spoustu kamarádů a známých a Petrovi rodiče a babičku a dědu, takže je to tam super. Dovedete si představit, že byste tam někdy bydlela? Dovedu si to představit docela dobře. Kde? A doufám, že to tak dopadne časem třeba. Kde třeba? No, na náměstí, pod Dražovkou, no to rozhodně ne, to rozhodně u zámku. Ne. To spíš někde jako na okraji přírody. Někde, kde je třeba hezký výhled, ideálně. Ano, u parku Dražovka. No tam bydlí teď Petrovi rodiče, tak to máme kousek. Dobře, já vám děkuju, že jste přišla do Radiožurnálu a děkuju i tatínkovi, nejenom za to, jakou má dceru. Mějte se hezky, hostem Radiožurnálu byla Gabriela Koukalová. Naschledanou. Naschledanou.